No jenom jde tam jde ta Dorotka, jak budu interaktovat. Už to natáčí. Hele, Čini. Hele, koho tady mám? Podívej se. Podívej. No. Hele, Čini. Čini, podívej se. Hele, Čini. Nic? Ne. Kousni Čini do zadku. No, hele, do toho ocasu tady. Kousni Čini do zadku. No? Hele, Čini tě hladí ocasem. Ani neví. Čini. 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 Podívej. Hele. Ne, nechci si hrát s papouškem. Strkuješ na ní zadek. Čini. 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 Hele, co ta Jenny tady furt šmejdí tím ocasem, Dorotko? Pojď sem, pojď. Pojď sem. Hele, zkus vylez, no, vylezeš tam? No, no běž. No, pojď sem, pojď. Ono ti to klouže, že je ten bambus. Jenny, hele. Čini. Hele. Ona se zapomněla. Ona se zapomněla, ta Jenny. Au, řekla Dorotka. Au. No, ona tě klopla do ocasu, to je ale papouch, co? Tak jo, tak dík.